Již druhým rokem se havlovičtí, ale i přespolní sešli na akci zvané Havlovka. Jedná se o pochod s délkou 10 až 11 kilometrů, určený pro pěší i cyklisty a stejně tak i pro děti a matky z kočárky. Myšlenka vznikla před 2 rokama, kdy jsme s kamarádem tohleto dali dohromady, kde jsme okoukali trochu akci z Moravy, kde podobná akce se konala, ale s vínem a ne s pivem. Jde se po vrcholcích vlastně Havlovic, lesem, aby to bylo příjemný, chládku. Jedná se o akci, kde jsme požádali místní spolky a sešlosti, které vlastně zaštiťují 7 stanovišť letos, od nich bylo 8. Na každém stanovišti vás čeká soutěž, čeká vás tam občerstvení, regionální pochutiny, které si sami vyrobili. A po soutěžení pak nějaký věcný dary, které jsme dostali od sponzorů. Akce je zaštítěna nejen sponzory, ale hlavně také havlovickými spolky, což jsou sekáči, část rybářů, část hasičů, část divadelníků, dále pak sokolky a v neposlední řadě také myslivci. Trasa vedla přes Homoly, Podhráč, okolo hradu, dozadu po Panské cestě, pod Tůčkama, k Šiškovně nebo v Hájovně a od Hájovny na Picimberk a z Picimberku na výhled a tady je start a cíl. Domnívám se, že se to značem líbilo, že počasí nám přálo, nikoho jsme moc nesklamali, když nějaká chybka se našla určitě, ale to nevadí, příště to napravíme. A hlavně bych chtěl poděkovat všem, co se účastnili, všem, kteří to spolupořádali, ať to byly spolky nebo části spolků, které tady v Havlovicích máme. A tímto jim chci moc poděkovat a jestli příští rok bude, tak určitě rád s nima budu spolupracovat a v dobrým to zase nějak sválčíme. Pro televizi ES Jan Šroutek.